Zdravíčko lidi, přátelé, hlavně skaters, mám pro vás srdeční záležitost a to je pozvánka na druhý ročník Stoupický lokal kontestu, který proběhne opět tady v Jihlavě. A máme navýšený prize money na krásných 12 000, ceny asi za 50 000, pojedeme streetu, bowlu, taky se budou best tricky, death race, kontesty, beauty jump, je to nachystaný opravdu hodně, po celý průběh závodu nám tady bude rád DJ Dilfunk, Spio Squad, taky tady bude Mikul Kabar, takže se můžu těšit na skvělý občerstvení, takže se můžu těšit na afterparty, která proběhne asi 100 metrů od parku v areálu Loděnice, kde zahraje Mango Shake, Zakilo, Ultima Crew, hiphopová kolona, takže Mejdan až do rána, taky tam oslavím narozeniny, takže všichni do Raštrovy hlavy 28. příští sobota, vidíme se, čau!